Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si budeme povídat o něčem netradičním. A to jsou vesty. Kde vznikly, jak to vůbec bylo, kdo je měl první a jak prošly transformací k tomu, co mám na sobě. Takže se máte na co těšit. Kolekce, která mě bude doprovázet, už asi poznáváte, že se jedná o značku Monary. Takže kdo miluje Monary, tak se má na co těšit, protože je to obrovský návoz, plný béžové, šedé, krásných kousků a hlavně a především vest. Takže pojďme se podívat na to, jak ta kolekce vypadá. Jenom tak zlehinka okusit, o čem je. A za moment se vrátíme k tomu, co jsou to vlastně vesty a kde se tady vzaly. Je někdo první, vždy musí někdo začít. Tady to byl Karel II. Na anglickém dvoře. Prostě řekl, že vesty se stanou součástí odívání. A tak se také stalo. Součástí odívání se staly vesty v pánském šatníku. A to bych ráda podtrhla. Sami víte, že správný pánský oblek, takový ten, se neobejde bez vesty, jako spodního dílu, a pak teprve přijde sako. My víme, že ale ve skutečnosti teď aktuálně vesty v různých podobách nosí spíše ženy než pánové. A je to jisto jisté. Akorát svou podobu transformovali. Tady můžete vidět úplnou transformaci. Ať už dneska ukážeme teplákové vesty, ať už ukážeme vesty z nylonu, které vlastně slouží jako venkovní odívání. Už to není to vnitřní, jak to bylo původně zamýšleno. Mění se také délky, což dříve nebylo možné, vesta byla vždy krátká a pak následoval dlouhý kabátec, dlouhé vlastně sako v uvozovkách, takže byla tam hra se siluetou. V tuto chvíli máme různé možnosti a různé variace. Vy víte, že například v Kyře jste viděli třeba vesty ve stylu Asie, takže kimono styl. Dneska se podíváme na úplety teplákovinu a nylon.
jak s tou vestou pracovat, co s ní dělat. Já vám hned ukážu vestu, kterou mám na sobě. Začala jsem s ní záměrně, protože je to můj miláček. Nejenom, že je tak příjemná, že ji chcete nosit prostě pořád, ale ona má zajímavé efekty a detaily tady po straně. Když se podíváte, tak prostě je tady jenom lehce spojená, takže velmi komfortní na pohyb, můžete s ní dělat cokoliv. A samozřejmě, kdo sleduje modní žhavé novinky nebo se o modu trošinku zajímá, tak ví, že tohle komínový efekt, to znamená rolák, který je ve stylu toho komínku, tak je absolutně in. To znamená, kdo má rád teplíčko na krk, kdo má rád třeba z kabátu vyčuhující tady ty límce, tak hurá na www.lagabriela.cz. Jdeme se podívat na to, jak pracovat s vestou, co se týká spodního odívání, to znamená kalhot. Protože často se ptáte, co jako do spod, jak s tím pracovat, na co si vestu můžu vzít, na co nemůžu. Tak ty, které to zajímá, tak s námi zůstaňte a pojďme rovnou hned teď aktuální, jak kombinovat tuto vestu. Mě vždy baví total look, to znamená, vezmu si vlastně stejné kalhoty, tepláčky, spodní díl jako tu vestu. Tím pádem vytvořím útlý sloup a vypadám opticky vyšší. To je takový nejjednodušší fígl, který skutečně funguje a dělám tu ženu takovou jakoby luxusní. Vidíte, že do spod té vesty můžu dávat cokoliv. Teď se podíváme, co všechno pod tu vestu můžu dát. Takže koukneme na video a vrátíme se za moment zpět. Taková vesta, i tak může vypadat vesta. Vidíte sami, že jsem zkombinovala záměrně opět tepláčky ve stejném odstínu, aby vznikl takzvaný total look. A mám tam úplně jiné tričko, pod tím změna byla nutná, protože jsme trošičku víc ve sportovním. Tříčtvrteční rukáv, velmi komfortní materiál a váš oblíbený tunílek, který když máte tu vestu, tak stačí jenom takhle zapravit pod ty tepláčky. A je to hotovo. Tady teda funkční drobky, takhle, takže můžete ještě si hrát s tou siluetou, vrstvit, delší, kratší. Je to hodně variabilní, tak jak monary bývá, hravé. A tady teda poměrně docela čistá vesta, zajímavá právě tím střihem. Koho zaujaly spíš ty úpletové kousky, tak tady máme ještě jednu novinku, opět kapuce, ale tentokrát je to udělané tak, aby tam nebyl vlastně ten výrazný rolák. Vesta je trošičku oversize, má být volnější mírně, takže vidíme, že je tady změna siluety. Zde jdeme spíše do roviny a do jakoby obdélníku a tady ta silueta bude vypadat tak, že tady nabídeme na objemu a spodek bude rovný ve formě například kalhot.
zeštíhlující švy tady vepředu, to znamená, že opticky budete vypadat hubenější a jenom drobné kamínkování. Prostě úžasná barva, kterou zkombinujete absolutně se vším. Nejenom s tou antracitovou, kterou tady představujeme teď aktuálně. Těch kombinací je mnoho, počkejte si na konec videa, kde se trošičku s mou kolegyní Janou vyřádíme v kombinacích a ukážeme vám, že tato možná pro někoho nudná barva rozhodně není nudná. Které už nejsou pod kabáty, ale jsou to vrchní díly a trošičku prodloužíme délky. A já záměrně začnu něčím, co je hodně netradiční. Je to kombinace opět antracitové béžové, chloupek s kapucí, čistá, minimalistická, kde hlavní kousek, kam se budete dívat, hlavní váš proud je tady na ten střed. To znamená, opticky taháme pozornost nahoru a já bych doporučila dolů opět dát antracitové, ať už tepláčky, nebo tyhle ty tepláčky velurované, abyste si prodloužili vlastně tu siluetu a vaše nohy budou dosahovat velmi, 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 no prostě budete mít nohy do oblak. Takže jednoduše nohy do oblak touto kombinací. K tomu volte svetry, které optimálně opět vycházejí z toho vzoru. Je to tak snadné, tak jednoduché, když to koupíte takhle dohromady, tak máte o jeden výborný outfit, prostě postaráno. Takže tady u té vesty bych vřele doporučila využít toho e-shopu a nakoupit si ten odstín těch svetrů přímo teď hned. Protože až budete chodit s tou vestou a budete chtít něco sladit, tak tady se domnívám, že to nebude tak snadné. Takže kdo zahořel pro vestu v grafickém designu s jemným chloupkem a podotýkám, že je hřejivá, tak ale pozor, máte tady na výběr z nepřeberného množství těch svetrů. Ať už zvolíte ten minimalistický, co jsem vám ukazovala, nebo potom se tady ještě skrývá velmi zajímavý svetr, který má stojáček a nástřih na boku, takže i ten můžete dát pod vestu. Ale volila bych prostě teď aktuálně z tohohle odstínu, z tohohle podtónu béžové. No a miláčka, kterého nemůžu zapomenout tady ukázat, protože když je řeč o vestách, tak tyto vesty jsou dokonalé, jsou sofistikované, tentokrát zdobené velmi, velmi málo, jenom vlastně tady, já to takhle přiblížím, jak to vidíte, kolem zipu se line řetízek. Pozor, ženy, které nemají rády asymetrii, tak tady pozor, ten zip je řešený asymetricky, záměrně, aby postavu krásně vlastně trošičku rozrastroval, takže ta vesta bude působit dobře i ve větších velikostech a opět pásek můžete, nemusíte, bez zdobení hladký, jenom tón v tónu, opět vzadu čistá linka a vidíme, že je tady jakoby šéf, který je do princesu, takže ta vesta je na čelo. Má být taková ta lady, taková ta, která bude kopírovat vaši postavu. A s čím kombinovat mimo ty pláčky? Jsou tady kalhoty, které, já bych řekla, že pro ně zahoří téměř každý. Kostka, vidíte, že kostka se nám tady objevuje v různých dezénech. Tady je ta kostka teda menší.
Pozor, je zde pevnější materiál, takže ty z vás, které nakupují kalhoty u Monary, tak tady si kupte svou klasickou velikost konfekční, ne tu menší. To znamená, pokud u Monary kupuju 34, tak tady si objednávám 36. Protože jsou pevnějšího materiálu, jsou do pasu, tak aby vám dobře seděli a dělali vám radost, tak skutečně nechoďte do té své klasické velikosti u Monary. Tady vidíte, že opět, ať k tomu dáte cokoliv z té kolekce, která je za mnou, tak to bude prostě nádhera. A vím, pořád byl o vestách, ale máme tady bundu, kterou na konci jako perličku musím ukázat, protože je prostě top, top, top. A tou je tento skvost. Mnoho z vás volalo, žádalo, jestli tu bundu budeme mít, nebudeme mít. Je tady, já ještě takhle otočím, protože ty, které neví, o čem mluvím, tak je to tento skvost s lampasem prodlužujícím vzadu. Bunda je rovného střihu a je prostě báječná. A protože zase jsme nevěděli, kterou vám vybrat, tak tady máme antracit i béžovou. Já vám je takhle ještě otočím, ať vidíte i ty lampasy. Takže úplně nakonec jsme skončili s něčím nejteplejším. Vidíte, že za mnou je spousta krásných věcí, které nestihnu v tomto díle ukázat zblízka. Takže bych doporučila na www.lagabriela.cz kouknout na aktuální Monary kolekci. Uvidíte tam všechno, co je za mnou. A v příštím díle se budeme věnovat také Monary. Příští díl bude ryze speciální a já bych řekla, že si ho užijí ženy různých věkových kategorií a různých postav, protože my jsme každoročně dělali přehlídku. Hodně z vás tady na obchodě se ptá, jestli přehlídku dělat budeme. To nejde. Přehlídka se připravuje půl roku dopředu. My nejsme schopni teď v tuto chvíli rychle udělat nějakou podzimní přehlídku. To nejde. Museli bychom takhle myslet na jaro a sami víte, že situace stále ještě není taková, aby jsme si řekli, jo, jdem do toho a tu energii tam dali. Takže jsme se rozhodli vám udělat takové malé překvapení, aspoň formou tady videí. Já věřím, že budete spokojené, že se vám to bude líbit, bude tam hodně ženské energie a hodně ženskosti. To my mám rádi. A takové malé rozloučení nakonec. Vesty jsou krycí. Vesty jsou prostě něco, co vás zateplí, zachumlá, je tak příjemné. A já vám přeji, aby každý váš den byl takový zachumlaný a takový obalený, protože někdy se vám stane to, že prostě si potřebujete ty emoce a všechny vaše energie nějak zachumlat do té vaší super, super schopnosti být ženou. Takže ať už se vám děje cokoliv, vždycky věřte, že vaše síla nezná hranic a je to jenom o vás, kam vy posunete módu a kam vy posunete sami sebe. Takže příští čtvrtek na YouTube La Gabriela v 18.00 se opět uvidíme a nebudu na to rozhodně sama. Bude nás prostě hodně.